den. I v dnešním díle vesmírné techniky budeme pokračovat v popisu vědeckých přístrojů Hubbleova kosmického dalekohledu. Stále ještě zůstáváme u jejich první sady. A po vysokorychlostním fotometru HSP, spektrometru s vysokým rozlišením GHRS a kombinované širokoúhlé a planetární kameře dvojité VF/PC nás čeká spektrograf slabých objektů FOS. S tímto přístrojem se počítalo téměř od počátku formování programu Velkého kosmického dalekohledu. S postupným vývojem přístroje se začalo již v roce 1977. Doba vzniku se odrazila v jeho lehce archaické architektuře v době vypuštění Hubbleova kosmického dalekohledu. To však nic neubralo na jeho výkonnosti ve spojení s optickou soustavou ve své době největšího kosmického dalekohledu. Původní vědecký tým byl uskupený okolo doktora Richarda Harmse z Kalifornské univerzity v San Diego. Akademici si většinou takto komplikované vědecké přístroje nestaví sami. A nejinak, to bylo i v případě spektrografu FOS. Za koordinaci jeho výroby byla zodpovědná letecko-kosmická divize společnosti Martin Marietta Corporation, dnes součást Lockheed Martin Corporation. Výsledkem byl přístroj velikostí připomínající telefonní budku se základnou o rozměrech 0,9 × 0,9 metrů a výškou 2,2 metrů. Jeho hmotnost činila 309 kg. Spektrograf FOS byl provázán se spektrometrem s vysokým rozlišením GHRS, kterému jsme se věnovali v předchozím díle vesmírné techniky. Zatímco GHRS byl zaměřen na studium jasnějších objektů a poskytoval také detailnější pohled, tak FOS naopak cílil na velmi slabé objekty v rozsahu od 22. až do 26. hvězdné velikosti. Tedy byl schopen zachytit objekty přibližně 75 milionkrát slabší, než jsme schopni vidět na noční obloze pouhým okem. Pozorování obou přístrojů se překrývala ve střední části ultrafialové oblasti elektromagnetického spektra. Spektrograf FOS však oproti spektrometru GHRS pracoval nejenom v ultrafialové, ale také ve viditelné a opravdu malým kouskem v blízké infračervené oblasti spektra. U velmi slabých objektů dosahovalo spektrální rozlišení spektrografu FOS okolo 250. To znamená, že například v rozpětí 150 nanometrů se jednalo o 0,6 nanometrů. U jasnějších objektů pak spektrální rozlišení narostlo až na 1200. Tedy pro stejný příklad se jednalo o krok o velikosti pouze 0,12 nanometrů. Pro spektrograf FOS byly vytvořeny tři hlavní směry vědeckých pozorování. Šlo o studium obou velkých skupin galaxií s aktivním galaktickým jádrem, tedy Seifertových galaxií i kvasarů. Dále pak o pozorování supernov a vývojových stádií hvězd od jejich vzniku v zárodečných mlhovinách až po finální stádia v podobě planetárních mlhovin. Spektrograf FOS také umožňoval měřením průchodu ultrafialového záření zjišťovat složení mezihvězdných prachových mračen. Přístroj FOS byl oproti jiným vědeckým přístrojům na Hubbleově kosmickém dalekohledu velmi nezávislý na centrálních palubních systémech. Bylo to opět dáno dobou jeho vzniku, kdy ještě nebyly pevně definovány systémy HST. Proto bylo jistější některé přímo integrovat do vědeckého přístroje. Spektrograf FOS tedy disponoval vlastní komunikační aparaturou, počítačem pro předzpracování dat, či nevelkým záznamníkem pro vědecká, ale zejména inženýrská data, obsahující informace o stavu přístroje. Velkou výzvou při konstrukci byl požadavek na zachování velmi přesné a stabilní polohy jednotlivých optických prvků. A to s přesností na desetiny mikrometrů při již dříve zmíněných rozměrech
celého přístroje FOS. Není proto překvapením, že konstrukce pro optické prvky byla vyrobena z dutých tyčí z epoxidového kompozitu a spoje z invaru, slitiny železa a niklu. Bylo tak dosaženo téměř nulového koeficientu teplotní roztažnosti v okolí pracovní teploty 20 stupňů Celsia. Do spektrografu FOS vstupovalo světlo z hlavní optické soustavy Hubbleova kosmického dalekohledu vždy pouze skrze jedno ze dvou vstupních okének. Každé z nich mohlo být mechanicky zavřeno nebo otevřeno. Světlo tak mohlo putovat jedním ze dvou nezávislých optických kanálů, které byly identické. Fakticky se lišily pouze ve frekvenční citlivosti detektorů. V rovině ohniska HST bylo v přístroji FOS umístěno otočné kolo s 11 sadami jednoduchých nebo zdvojených vstupních apertur odpovídajících 0,1 až 4,3 úhlové vteřiny a jednou prázdnou pozicí. Následoval polarizátor se třemi elementy, z nichž každý mohl být vhodným natočením postaven do cesty postupujícímu světlu. Následovala speciálně tvarovaná čočka, která zalomila procházející světelný paprsek o 22 stupňů vzhůru. Tento prvek byl použit proto, aby vstupní apertura spektrografu FOS mohla ležet co nejblíže optické ose Hubbleova kosmického dalekohledu a přístroj se vměstnal do omezeného prostoru. Posledním společným prvkem pro oba kanály bylo filtrové kolo s 16 filtry pro oblasti od 110 do 900 nanometrů. Z nich však vždy 8 bylo určeno pro jeden kanál. Následovala již samostatná cesta pro každý z kanálů přes kolimační optickou soustavu přímo k detektoru. Podobně jako u spektrometru GHRS byly použity jako detekční prvky vakuové fotonásobiče, digikony. Ty využívají elektrického a magnetického pole k zaostření elektronů uvolněných z fotokatody na pole detekčních křemíkových diod. Dnes by se použily aktivní pixelové CMOS detektory. Ty však v době vzniku přístrojů FOS a GHRS neexistovaly v dostatečné kvalitě a pro použití v kosmické technice. Každý z digikonů na spektrografu FOS byl osazen řádkovým detekčním polem s 512 diodami. Každá z nich byla vybavena vlastním zesilovačem. Celkem bylo při výrobě potřeba osadit keramickou nosnou desku 520 kusy vakuových průchodek pro vodiče. Digikon pro takzvaný modrý kanál měl bialkalickou fotokatodu s čelní maskou z fluoridu hořečnatého. Citlivý byl v oblasti od 110 do 550 nanometrů, tedy v oblasti od ultrafialové po viditelnou žlutou. Digikon pro druhý, takzvaný červený kanál, měl trialkalickou fotokatodu. Byl citlivý v oblasti od 180 do 800 nanometrů, tedy od dlouhovlného ultrafialového záření na rozhraní červené ve viditelném světle a blízké infračervené. Pro snížení šumu byly keramické nosné desky detekčních diod chlazeny tepelnými trubicemi na pracovní teplotu v rozsahu od minus 10 do minus 28 stupňů Celsia. V provozu mohl být vždy pouze jeden z kanálů a oba souběžně pracovat nemohli. Pro napájení byl spektrograf FOS vybaven vlastním vysokonapěťovým zdrojem, který nebyl k dispozici v energetickém systému samotného Hubbleova kosmického dalekohledu. V průběhu testování a provozu došlo postupně k vyřazení některých detekčních diod z provozu. V modrém kanálu byly 3 diody mimo provoz ještě před vypuštěním HST a dalších 5 se přidalo v průběhu provozu na oběžné dráze. 18 diod bylo navíc zatíženo výrazným šumem. Ten při mnoha pozorováních vadil a tyto detekční prvky tak byly nepoužitelné.
Na červeném kanálu byly před startem identifikovány dvě mrtvé detekční diody. Dalších 5 se k ním přidalo na oběžné dráze a dalších 8 bylo zatíženo výrazným šumem. Přesto spektrograf FOS provedl vědecky nesmírně cenná pozorování. Podobně jako spektrometr s vysokým rozlišením GHRS, byl také spektrograf FOS vymontován z Hubbleova kosmického dalekohledu při druhé servisní misi. Na jeho místo nainstalovala posádka raketoplánu Discovery nový spektrograf STIS. Ten fakticky zastal velkou část práce jak za spektrograf FOS, tak i za spektrometr GHRS. Spektrograf FOS byl v nákladovém prostoru raketoplánu dopraven zpět na Zemi. Nyní je k vidění ve sbírce Národního leteckého a kosmického muzea ve Washingtonu. V dalším díle vesmírné techniky nás čeká poslední z původních přístrojů. Kamera pro záznam velmi slabých objektů FOC. Děkujeme těmto 41 divákům, kteří se rozhodli náš kanál podpořit na platformě Hero Hero. Pokud byste naši tvorbu chtěli také podpořit, můžete využít uvedený odkaz. Pokud si podporu nemůžete dovolit, tak se nic neděje. Budeme rádi, když nás budete sledovat i bez toho. Exkluzivní obsah z Hero Hero je pouze bonus navíc. Děkuji vám za pozornost, kterou jste věnovali pořadu Vesmírná technika. A pokud nechcete přijít o žádný díl, můžete se přihlásit k odběru.